Nedávno jsme tady mluvili o členech Fénixova řádu a dnes se podíváme na druhou stranu barikády. Smrtijedi, stoupenci Lorda Voldemorta, se pro svého pána nebáli obětovat život a když bude třeba, vzít ho někomu, kdo se bude jich plánům vzpírat. Pokud jste již zmiňované video o řádu viděli, tak víte, že se udává, že smrtijedů bylo několikanásobně více. Bohužel to ale neznamená, že bychom většinu z nich znali a měli k ním nějaké velké množství informací. Proto jsem zavrhnul plán na výčet všech známých bojovníků za čistou krev a rozhodl jsem se přijít s trochu zkráceným seznamem do dnešní magické sedmičky. Dnes se zaměříme na podle mě 7 nejoddanějších smrtijedů. Je tedy logické, že váš žebříček by mohl vypadat úplně jinak, nebo by alespoň pořadí jmen bylo rozdílné. Hned úvodem chci zmínit, že jsem z žebříčku vyřadil Severuse Snape'a, protože si myslím, že jeho rola na straně dobra byla několikanásobně vyšší než ta na straně pána zla. Stejně tak nemohu zařadit do žebříčku profesora Quirrella, u něhož se nedá říct, že by skutečně patřil do této skupiny černokněžníků. Stejně tak jsem se chtěl vyhnout použití části příběhu z Harry Potter a prokleté dítě, takže tato dějová linka není v žebříčku zohledněna. Mimochodem, obrázek smrtijedů, který právě vidíte na obrazovce, dělal jeden můj kamarád a pokud byste chtěli nějakou podobnou kresbu, tak on se podobným věcem věnuje ve svém volném čase a tak můžete zkusit napsat na stránkách, které vám nechám dole v popisku a také v připnutém komentáři. A ještě samozřejmě děkuju za to, že mi věnoval čas a udělal mi tady tuhle moc hezkou kresbu do videa. Peter Pettigrew. U tohoto bodu byste možná mohli zpochybnit to, že zrovna červíček by měl patřit do skupiny těch nejoddanějších. Vždyť sám Voldemort o něm řekl, že se vrátil ke svému pánovi jen proto, že byl vypuzen ze svého úkrytu. Vlastně i při první válce s pánem zla přeběhl na druhou stranu spíše ze strachu, než z nějakého přesvědčení o čistotě krve. A právě jeho vyzrazení úkrytu Potterových vedlo k pádu Lorda Voldemorta. To ale neznamená, že bychom měli popřít, že právě on z velké části zajistil, že se pán zla vrátil k moci. Jako první se i po jeho pádu rozhodl vyhledat, přestože už léta se rojily zvěsti, kde to, co z Voldemorta zbylo, přebývá. Navíc k němu přivedl Bertu Jorkinsovou, ze které pán zla vymámil spoustu užitečných informací, které vedly k jeho úspěšnému plánu, který vyvrcholil na konci 4. dílu. Tehdy navíc červíček pro svého pána obětoval ruku, bez které by nemohl být jeho návrat do těla dokončen. S Lordem Voldemortem pak zůstal až do konce svého života, kdy byl uškrcen jeho vlastní kouzelnou rukou, kterou mu jeho pán za odměnu na hřbitově věnoval. K tomu stačil maličký zlomek sekundy, kdy si uvědomil, že Harry mu dluží svůj vlastní život. Paradoxně ho to i ten život stálo. Sourozenci Kerouvovi. V tomto bodě opět trošičku podvádím, nejde totiž o jednoho smrtijeda, ale o bratra a sestru, Amikuse a Alektu Kerouvovi. Oba se ke smrtijedům připojili již za první války s ministerstvem a Fénixovým řádem a po návratu svého pána se rozhodli na tuto kariéru bez váhání navázat. Dostavili se na hřbitov, když pán zla smrtijedy povolal a hned poté následovali jeho plány. Zúčastnili se útoku na Bradavice, který zavinil Draco Malfoy pomocí rozplývavé skříně a byli tak u zdánlivě úspěšné mise, při které měl být rukou smrtijedů zavražděn Albus Brumbál. My samozřejmě víme, jak byly karty rozdány a že Brumbálova smrt by tak jako tak přišla díky jeho zranění od Viteálu. O rok později však dostali společně se Severusem Snapem sourozenci velkou důvěru. Oba byli posláni do školy čar a kouzel v Bradavicích jako učitelé. Možná se vám zdá, že tento úkol by spíše dostali méně důležití smrtijedy, já si ale myslím opak. Pro pána zla byly Bradavice důležitým místem jeho života. Hlavně se v nich ale vyskytovali téměř všichni mladí kouzelníci a čarodějky z Británie, které skrze své služebníky mohlo lámat k přechodu k černé magii. Alekta měla na starosti studium mudlů, kde studentům víceméně dokola opakovala, že jde spíše o zvířata než lidi. Její bratr pak dostal pozici učitele obrany proti černé magii, v podstatě ale vyučoval právě tu. Běžnou praxí byly kletby, které se nepromějí, testované na prvňácích. Navíc se vůči rebelujícím studentům nebáli zasáhnout velmi tvrdě a bolestivě. To nastínili Harrymu členové Brumbálovy armády v komnatě nejvyšší potřeby. Neville dokonce tvrdil, že už by ho možná i zabili, pokud by se neskryl právě tam. Oba sourozenci se pokusili Harryho polapit při jeho návratu do školy, ovšem neuspěli a byli uvězněni a svázáni ve společenské místnosti Havraspáru. Po bitvě byli eskortováni do Azkabanu. Fenrir Šedohřbet. Opět by se dalo zpochybnit zařazení tohoto vlkodlaka do žebříčku. Ne, že by Šedohřbet nepodnikal pro pána zla spoustu nehezkých činů, ovšem jako kříženci mu nebylo dopřáno pocty, aby se stal smrtírem naplno.
Měl sice povoleno nosit jejich oděv, objevovat se na setkáních, zúčastňovat se důležitých operací, ovšem stále mu jedna věc scházela. A to znamení zla vypálené na předloktí. Přesto ale byl lordu Voldemortovi věrný. Pod jeho vládou by totiž mohl realizovat to, co on považoval za ideální svět. Svět, kde bude mít armádu vlkodlaků. Na rozdíl od většiny vlkodlaků, kteří mají hrůzu z toho, co by ve své přeměně mohli spáchat, Fenrir se ve svém handicapu vyžíval. Za oběti si vybíral především děti. Ukrýval se v blízkosti jejich domů těsně před přeměnou, aby je mohl napadnout a později odloučit od rodiny. Tak by z nich mohl vychovat stejně krvežíznivé tvory, jako je on sám. Právě od něj se nakazil jako malý chlobec třeba i Remus Lupin. Stejně jako Kerouvovi se účastnil i útoku na astronomickou věž, kde padl Brumbál. Právě při této příležitosti napadl a pokousal Billyho výslyho, což byla celkem rarita. Zprávy, kdy takto někoho napadl nepřeměněný vlkodlak, totiž nebyly vůbec běžné. Nemoc se ale jako taková naštěstí na Billa nepřenesla. V 7. díle to byl právě on, kdo se skupinou labků dopadl hlavní trojici v jejich stanu a odvedl je do Malfoyova sídla. Kromě odměny ve zlatě se těšil i na lidskou v podobě Hermiony. To nakonec ale překazil příchod Dobbyho. Nebylo to ovšem jejich poslední setkání s Šedohřbetem. Ten se pochopitelně objevil i při závěrečné bitvě o Bradavice, kde zaútočil na Levanduli Brownovou, která jeho útok nepřežila. Za to schytal kletbu od Hermiony, ránu do hlavy křišťálovou koulí od profesorky Triloniové a později další řádku kouzel od Nevilla Arona. Jestli tato zranění byla nakonec smrtelná, jistě nevíme, ovšem i kdyby ne, určitě by teď seděl v celé Azkabanské pevnosti. Corben Yaxley. Jako většina smrtijedů, byl po první válce přesvědčen, že jeho pán je nenávratně pryč, a tak se soustředil především na to, aby zůstal na svobodě, což se mu podařilo. I hned po rozpálení znamení zla na předloktí se ale vypravil na hřbitov, kde se po několika letech shledal se svým pánem. Yaxley byl velmi schopný kouzelník a mimo to i řečník s velmi dobrým vystupováním. Možná proto právě on dostal pověření, aby se pokusil k pánu zla přetáhnout Horácia Křiklana. Ten se ovšem před jeho příchodem stačil ukrýt a později zmizet ze svého domu. Jako většina výše jmenovaných, i on byl toho večera na astronomické věži, kde přihlížel Brumbálově smrti. Jako jediný ovšem byl při tomto plánu chycen, jelikož ho Harry zasáhl kletbou Petrificus Totalus a Yaxley tak nakrátko skončil v Azkabanu. Tam ale pochopitelně nestrávil příliš mnoho času a jeho snaha se upnula úplně jiným směrem, k ovládnutí ministerstva. Právě on dostal kletbou Imperius Piuse Břichnáče, který později nahradil na postu ministra zavražděného Rufuse Brouska. Dostal se na pozici vedoucího odboru uplatňování kouzelnických zákonů, ze které se snažil dostat Harryho Pottera a urychlit proces likvidace nečistokrevných kouzelníků. On připravil hlavní trojici o úkryt na Grimoldově náměstí, když se jich držel zuby nehty při přemístění z ministerstva po úspěšné krádeži medailonku. A právě v sídle Blacku se jim ho podařilo zbavit. Ron za to zaplatil mnoha bolestivými odštěpy. Stejně jako jeho další kolegové smrtijedi, i on bojoval v bitvě o Bradavice. Během čekání na Harryho příchod do lesa byl společně s Dolohovem na hlídce a pochopitelně se přímo do bitvy zapojil. Jestli ji přežil, nevíme. Že by pak skončil v Azkabanu, je ale nadmíru jisté. Lucius Malfoy. Malfoyovi byl jednou z nejstarších a nejznámějších čistokrevních rodin v Británii a na čistotě krve si velmi zakládali. I proto se mladý Lucius zhlédl v učení pána zla a téměř jen po dokončení školy se připojil ke smrtijedům. Tam si získal velmi silnou pozici, byl jedním z nejdůvěrnějších služebníků lorda Voldemorta, což dokazuje i to, že do své zprávy těsně před jeho pádem získal jeden z jeho vitálů. To ale samozřejmě konkrétně netušil, věděl pouze, že deník by mohl nastolit v Bradavicích jiný řád, ale o tom později. Po událostech v Godrikově dole dokázal Malfoy zůstat na svobodě. Přesvědčil ministerstvo, že byl očarován a jinak by se na stranu zla nikdy nepřidal. Možná mu pomohlo i bohatství a vážnost, které se jeho rodina těšila. Svého pána se hledat nepokusil, spíše zneužil jeho deníku k osobnímu prospěchu, za což byl posléze potrestán. Pokusil se pomocí Ginny Weasleyové a zmíněného deníku vypustit opět netvora z útrob komnaty. Čímž by utrpěla škola a především Brumbál, kterého se mu skutečně na pár dnů podařilo z křesla ředitele sesadit. Tento plán ale nakonec nevyšel a kromě budoucího trestu od Voldemorta přišel i o část své pověsti a pozici ve školní radě. Jako služebník pána zla se ale nebál vystoupit o 2 roky později. Po finále mistrovství světa ve Fanfarpálu se v maskách oddal mučení mudlů a šíření paniky v táboře. Ovšem, jakmile se objevilo znamení zla nad táborem, prchnul. O necelý rok později se ale už k pánovi zla na hřbitově přihlásil. V příštím roce se jeho hlavním úkolem stalo získání věštby z odboru záhad a tak byl na ministerstvu pečený vařený. Harry věděl, že tam nechystá nic dobrého,
popletal a většina veřejnosti v tu dobu ale návrat Voldemorta popírala. A tak Lucius mohl očarovat pracovníka ministerstva, aby se pokusil věštbu vzít. Nakonec ale bylo nutné Pottera do místnosti vylákat a právě tehdy se mu Lucius společně s dalšími smrtějedy pokusil věštbu vzít. Mise byla neúspěšná, Lucius byl dopaden a utrpěla jeho pověst. Dokonce přišel i o své výhradní postavení mezi smrtějedy a po útěku z vězení se jeho sídlo stalo hlavní baštou pána zla. Navíc jeho syna Draka pověřil nebezpečným úkolem, čímž vytrestal i Luciuse za předchozí neúspěch. Tím ale právě způsobil, že do té doby trvající oddanost Luciuse výrazně ustupovala. V bitvě o Bradavice už ho zajímalo, stejně jako jeho ženu, jen bezpečí jejich syna. A právě i díky jeho ženě Narcisse se podařilo Harrymu přežít a později pána zla svrhnout. Jako jedni z mála byli Malfoyovi vzati na milost a nebyli potrestáni vězením po pádu jejich pána. Barty Skrk junior. Syn velmi slavného a úspěšného otce mu dlouhou dobu dělal radost. Byl úspěšným studentem a zdálo se, že má před sebou závratnou kariéru. Proto bylo velkým překvapením, když stanul před svým otcem u soudu. Tam byl společně s ostatními smrtějedy odsouzen za mučení manželů Longbottomových. I když ho jeho otec sám poslal do vězení, byl to právě on, kdo ho z něj také dostal. Skrkova manželka totiž byla velmi vážně nemocná a bylo téměř jisté, že brzy zemře. Chtěla syna osvobodit a nakonec její poslední přání bylo vyslyšeno. Napila se mnoholičného lektvaru a to samé udělal Skrk junior. Skrk senior pak držel svého potomka pod kletbou Imperius a nikdo netušil, že stále žije. Náhodou se to ale dozvěděla již zmiňovaná Berta Jorkinsová, které Skrk sice paměť upravil, taková kouzla však pán zla dokázal obejít a tak se dozvěděl o svém služebníkovi a turnaji třech kouzelnických škol. Skrk junior pochopitelně taky částečně napomohl chaosu na turnaji mistrovství světa ve Fanfarpálu. Tam se mu podařilo vzepřít klebě Imperius, utéct skřínce Vinky a vyčarovat znamení zla. Tím se chtěl přihlásit a ukázat věrnost svému pánovi. Pán zla s červíčkem později Skrka juniora vyhledali, jeho otce ovládli kletbou Imperius a uskutečnili plán, při kterém přemohli Alastora Moodyho, kterého nahradil pomocí mnoholičného lektvaru právě Bartemius Skrk. Ten se pak celý rok poslušně držel své role. Oklamal všechny kolem, zabil svého otce a dokázal pomocí mnoha intrik dokopat Harryho Pottera až k poháru tří kouzelníků. Harry ovšem přežil a Skrk junior nestačil dílo dokončit po jeho návratu. Díky tomu a také díky Veritaseru získal o této situaci Brumbal veškeré informace. Později však popletal nechal mladšího Skrka na pospas Moskomorovi, který mu polibkem vysál duši. Nemohl tak svědčit a potvrdit to, co řekl. Tak skončil služebník pána zla, kterého Voldemort tolik glorifikoval po svém návratu na hřbitově. Bellatrix Lestrangeová. Myslím, že díky náhledovému obrázku vám bylo jasné, koho umístím na první místo žebříčku. Bellatrix a její sestry Andromeda a Narcisa pocházely ze starobylého čistokrevného rodu Blacků a tak není překvapení, že byla i hned po příjezdu do Bradavic Bellatrix zařazena do Zmiozolu. Později se vdala za Rudolfuse Lestrange a oba dva se stali smrtějedy ve velmi mladém věku. V první válce Bellatrix věrně bojovala za svého pána a po jeho zmizení to byla právě ona a její manžel, kdo mučil manžela Longbottomovi za přispění Skrka juniora. Chtěli od nich vyzvědět, kde se jejich pán nachází. Ti to pravděpodobně vůbec nevěděli a mučení kletbou Cruciatus je dovedlo až k šílenství. Bellatrix však žádnou lítost nad svými činy neprokázala. Hrdě se přihlásil k lordu Voldemortovi a hlásala před soudem, že se vrátí a získá znova moc. No, mýlila se. Po svém návratu pán zla věrnost ocenil, když své smrtijedy povolal na hřbitov. Bellatrix, ani nikdo další, se pochopitelně nemohli z Azkabanu za svým pánem vypravit. Umožněno jim to bylo o necelý rok později, kdy došlo k útěku hned několika smrtijedů z pevnosti. V tu dobu už Moskomoři začali přecházet na stranu pána zla. Bellatrix se okamžitě zapojila do skupiny vedené Luciusem Malfoyem na ministerstvo kouzel, kde se pokusili získat věštbu pro svého pána. To se jí ani nikomu dalšímu nepodařilo. Věštba se rozbila a Bellatrix tak mohla být spokojena jen se smrtí svého bratrance. Harry se jí za to pokusil strestat, ovšem příchod pána zla, kterému se Bellatrix omlouvala za své selhání, mu plán narušil a došlo k souboji Voldemorta s Brumbálem, který Bellatrix strávila na zemi přimáčknuta očarovanou suchou čarodějky z fontány. Při příchodu pracovníku ministerstva ji ale její pán z místa společně se sebou přemístil. Za nezískání věštby byl potrestán nejen Lucius, ale i ona, a tak se o něco později vydala se svou sestrou Narcisou k Severusi Snapeovi, který měl na pomoci mladému Malfoyovi v jeho úkolu. Bellatrix sice Snapeovi vůbec nedůvěřovala, kvůli své sestře ale byla svědkem neporušitelného slibu. Sama pak pomáhala plán dotáhnout do konce. Například naučila svého synovce draka nitrospit.
Svou věrnost prokázala i později. Zúčastnila se třeba útoku na řád při přesunu Harryho do Doupěte, kdy se pokusila odpravit Tonksovou. Jak víme, byla i strážkyní jednoho z Vitálu, i když stejně jako Lucius netušila, že jde o kus Voldemortovy duše. Pohár Helgy z Mrzimolu se ukrýval v jejich rodinném trezoru, kam byla později umístěna i kopie meče Godrika Nebelvíra. Na to Harry, Ron a Hermiona přišli poté, co byli zajmuti šedohřbetem a málem odhaleni v sídle Malfoyových. Bellatrix však kromě Dobbyho nestačila nikoho usmrtit a v obavách z omylu svého pána nepřivolala včas. Právě obavy o vstup do jejího trezoru napověděly, co se v něm ukrývá. Další služby Bellatrix prokazovala až do své smrti. V bitvě o Bradavice konečně dostala Tonksovou. O svého pána měla neskutečný strach po jeho smrtící kletbě, kterou vyslal na Harryho, když oba padli na zem. A právě ona chtěla zkontrolovat, zda Harry žije. To nakonec ale dostala za úkol Narcisse. Když bitva vypukla znova, byla posledním, kdo stál ve velké síni po boku svého pána, odrážela útoky Hermiony, Lenky i Ginny zároveň a pak se do věci vložila Molly Weasleyová. Zřejmě ten poslední, od koho by čekala, že zastaví její řádění a ukončí její život. Já doufám, že se vám dnešní video o smrti jedech líbilo. Toto téma navrhnul Sargas, který podpořil tento kanál členstvím v Merlinově řádu první třídy a já mu ještě jednou děkuji. Pokud vás napadá nějaké další téma spojené se smrtijedy, určitě ho můžete napsat dolů do komentářů. Stejně tak mi můžete dát vědět, jak by vypadal váš žebříček sedmi nejodanějších smrtijedů. Mně už teď nezbývá nic jiného než říct, že pokud se vám video líbilo, moc by mě potěšilo, kdybyste dali like a případně odběr. Protože bych byl velmi rád, kdybychom se zase viděli u nějakého dalšího dílu Magické sedmičky, Potrovy hodinky nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.